Vážení kolegovia, milí žiaci, dovolte, aby som vám predstavil aktivitu na pôde školy Zoranského priemyslu pána doktora Stranského, známeho neurológa, ktorá veľmi pekne ďakujem, pán doktor, že ste prišli na našu školu. Minulý rok sme Košičania, ktorí sme mali možnosť počuť vaše prednášky, bol pre nás veľmi inšpiratívny. Pán doktor sa venuje neurológii a jeho prednáška má názov Ako sa učí mozog a odovzdávam mu slovo. Tak, ďakujem. Tak jo, ja vás vítam. Ja se omlouvám, ja nemluvím slovensky a nevím, jestli budete rozumieť česky. Takže pán ředitel bude tak hodný a ja budu mluvit pomalu a on bude tlumočit a kdybyste mi nerozuměli, tak zvedněte ruku. Ano, rozumíte tomu? Dobře. Už jste vzhůru nebo ještě spíte? Nebo takhle vy vypadáte jako, že jste mrtví úplně všichni. Jo? Já vím, tady je nějaký ten make-up, ty černé oči, tak, ale dobře, no. Já jsem neurolog. Učím na Yaleské univerzitě v Americe, kde jsem primář. Zajímám se o mozek a zajímám se o to, jak mozek funguje, co se týče myšlení. Kde začíná nápad, jakou cestou jde a co ho ovlivní. Dneska neurologie toho dovede strašně moc. Můžu vás dát do magnetické rezonance a můžu poznat vaši oblíbenou barvu, můžu poznat, jestli jste homosexuál nebo heterosexuál, můžu poznat, jestli milujete nebo nemilujete, můžu poznat, jestli budete věrný anebo nebudete věrný. Takže se zabýváme s tím, co dělá člověka člověkem. Už víme, jak se mozek učí, a to se dozvíte teď. A už víme, že jsme se dostali jako člověk a jako lidstvo na velice nebezpečnou cestu, která se jmenuje technologie a která se jmenuje digitální technologie. A vy a vaše generace je ta generace, která rozhodne o tom, jestli to půjde takhle, anebo jestli to půjde tak. A já vám během příští půl hodiny řeknu proč. Začneme s tamtím pánem, který má modrý vlasy. Poněvadž máte modrý vlasy, tak musíte být připraven na to. Samozřejmě. Tak pojďte ke mně, prosím. To je velice odvážný pán. Ano, ano. To, ježišmarja, ještě tohle a všechny. Tak zastavte se. Zastavte. A teď otočte se třikrát dokola. Dobře, děkuji. A ještě jednou, prosím. Jste moc hodnej, děkuji. To, co mozek udělá jednou, nemusí udělat po druhý. Pán se mohl otočit druhým směrem. Ale když to udělá dvakrát, tak to vždycky udělá už stejně. Po každý, do konce života, dokud něco jiného nepřijde. Děkuji, můžete se posadit. To je bod číslo jeden. Mozek nefunguje jako mrak anebo pára, ale rozhoduje na základě toho, co bylo. Začínáme všichni takhle, jako pole, do kterého se může dít cokoliv. Tohle je vaše matka. Traktor, ta dělá cesty. Ještě než se narodíte, její hlas, její nálada, hudbu, kterou poslouchá, to všechno udělá cesty ve vašem mozku. Buňky, neurony vypadají takhle a ve vašem věku už vypadají takhle. Je jich víc a dávají se dohromady. Takže vypadá to jako pole a už některé věci děláte pořád,
Některé věci ještě nevíte a něco nikdy nebudete dělat. Rozumíte mi zatím? Rozumíme si? Výborně. Mozek má 100 tisíc bilion neuronů. Strašně moc. A každý má 10 tisíc spojů. Dohromady to znamená, že mozek má trilion spojů, tisíc trilion spojů a je to nejlepší a největší počítač, který vždycky byl vynalezen a nikdy, nikdy nebude počítač, který bude umět pracovat jako mozek, poněvadž je to anatomicky a fyzicky nemožné s výjimkou kvantových počítačů, které teď vznikají a to je další přednáška, ale to se zatím nebude dít. Co je tohle? Co je 50 tisíc? Zeptám se. Teď se zeptám té slečny s těma černýma očima. Ta mě neodpoví. Vás? Já si myslím, že ona spí. No. Vedle ní ví to někdo, co je 50 tisíc? Ano, myšlenek. Každý den máme 50 tisíc myšlenek a 90% přes oči. To, co vidíme, je to, o čem přemýšlíme. 2000, 10 tisíc, to je co? Ne, věd za den. Takže holky mluví víc než chlapy. Ženy víc než muži, ale stejně jenom 500 z nich za něco stojí. Takže mluvíme mnohem víc, než potřebujeme. Všechno to začalo před 4 miliony lety, s tím bílým, to byly ty plazy, a každých pár milion let se něco dalšího dalo na to, jako cibule. A dneska máme náš mozek, ten neokortex, a tady vepředu máme čelo, a zatím je frontální lalok, ten je jenom tak půl milion let starý, a ten nám dává možnost, abychom přemýšleli o tom, o čem jsme přemýšleli. Nikdo jiný a nic jiný tohle to nedovede. Takhle to vypadá, když se podíváte na mě takhle. Takže tady vidíte ten kortex nahoře, to je taková ta houba. A když se dostaneme dolů, tak tady jsou ty cesty v tom mozku. A ještě víc, větší cesty, takový dálnice. Takhle to vypadá, že to jde dolů do míchy, to jsou krásné obrázky. Zprava doleva, zleva doprava, všechno se spojuje. Cesty končí tady v takovém lese, stromy, tady vidíme ty stromy a ty stromy to jsou ty neurony. Takže mozek je anatomický orgán, který pracuje jako anatomický orgán. Dřív jsme mysleli, že jsou jenom některé části mozku, které dělají některé věci, ale dneska víme, že je jich mnohem víc. Každá část mozku dělá jednu věc. Jedna část třeba dělá paměť a tam třeba máte paměť na vaší maminku. Když já dělám operace nebo děláme operace a dotknu se té části a řeknu, co vidíte, poněvadž když se dějou operace, pacient nespí, poněvadž mozek necítí nic, pacient řekne maminku, a já udělám pst, tak vypálím maminku. A maminka přijde do místnosti a vy nebudete vědět, kdo to je. Každá část mozku dělá své věci. Takže mozek vypadá jako knihovna. V každé části jsou určité věci. Když se přiblížíme, tak to, co patří k sobě, jako ty červené knížky, se dostává k sobě. A ty paměti, některé paměti jdou do mozku, a některý zase vypadnou, odpadnou. Takhle vypadá mozek u starých lidí třeba, kdy už ten mozek je starší a jsou tam díry a jsou tam paměti a ty lidi používají pomůcky, aby si pamatovali věci. A co udělají, když si něco nepamatují? Slepí díru tím, co je kolem. To je, proč babička a dědeček se můžou hádat o tom, že se něco dělo a ono se to nikdy nedělo.
poněvadž oni jsou přesvědčeni z toho, co si ještě pamatují, že se to takhle dělo. A jsou o tom přesvědčení, poněvadž jejich mozek takhle pracuje. Takže, taky pro učitelky a učitele, co potřebuje paměť, jak se dělá paměť? Musíte to pravidelně navštěvovat, musíte si to pořád opakovat, aby se to nezměnilo. A musí se to napojit do engramu. Co je engram? Engram je ta pavučina těch buněk a tím víc věcí dáte do té jedné paměti, tím líp si to budete pamatovat. To vysvětluje třeba, proč když jdete po ulici a cítíte vůni, najednou si vzpomenete na babičku a na chatu, když vám bylo 7. Poněvadž ta vůně se dotkne té pavučiny, ve které je babička a ta chata a najednou si to takhle vzpomenete. A co potřebuje paměť? Spát. Poněvadž dělá se paměť jenom, když spíme. Pane řediteli, jestli chcete zlepšit výsledky studentů, začněte školu o 30 minut později. To není názor, to je věda. Jo? Když spíte ráno, tak máte lepší paměť a výsledky testů ve škol, který začínají v 9, jsou lepší než u škol, kteří začínají v 8. Takže velice lehký krok. Můžou flámovat víc večer. Jo? Jak ta paměť funguje, tohle je trošku technický, ale jenom tady stačí uvědomit si, že pro mozek paměť se dělá přes 3 procesy. První informace, to je tohle. Posloucháte, něco dostáváte do hlavy. Druhý je, že se to dává do té pavučiny. A třetí, ta moudrost, to chceme všichni, že se to dává do těch dálnic a propojuje se. Pozor, neexistuje žádný proces od informace k moudrosti. Když jste na počítači, nemůžete být chytrý. Když čtete knížku, nemůžete být chytří. Můžete akorát mít informaci, ale nemůžete být moudrý. To vyžaduje určitý proces. A ten proces se jmenuje diskuse. Takže, teď už víme něco o učení, jak se dostaneme odsud sem a sem. Jenom přes dvě cesty. Porovnání. Kdybych se zeptal pána s modrýma vlasama, aby to zkusil nějakým jiným způsobem se otočit, tak by už měl s čím porovnat. A pak by se mohl rozhodnout, že doprava je přeci jenom lepší než doleva. Ale když ho nenutím, aby porovnal, tak v mozku se neděje nic. To znamená, že když se zkouší a když se dělají chyby, to je to nejlepší, co můžete dělat. Pane řediteli, chyby se mají odměňovat a ne trestat. Když děláte chyby, znamená to, že se učíte. Když neděláte chyby, tak buď jste genius, anebo neděláte nic. A jak se posílí ty spoje, jak se dělají ty engramy, tím, že to rozkopeme na malé kousky, a všecko měníme, aby toho bylo víc. Rozdělíme úkoly na části, máme tuhle přednášku teď a pak ji máme večer. Vy mě řeknete, co já říkám vám, budeme se o tom bavit, budeme se hádat, bude tam emoce, budeme diskutovat, budeme se ptát pořád otázky a budeme testovat. Testy jsou výborný, poněvadž připraví mozek. V Americe já učím svý doktory, takže jim dám test. První den, když přijdou, to bude ten test, který berou za 3 roky, aby se stali specialisty. Ale já jim to dám ten první den, aby mozek věděl, co má očekávat. Takže dobrý mozek dovede 2 věci. Najít informace, to dovedete, ale pak o tom musíte přemýšlet a tvořit úvahy.
Takže vědět, jak se mozek učí, proto učitele, znamená vědět, jak učit. Jenže jsou tam dvě věci, které jsou problémy. Za jednu můžeme, za tu druhou nemůžeme. Za tu druhou to je to, jak během posledních 200 tisíc let náš mozek se vyvinul a vytvořil shortcuts, zkrátky, aby nemusel pořád přemýšlet o všem. Tohle je v češtině, ale vy tomu budete rozumět. No, rozumíte tomu, chápete to? Mozek se učí tím, že přes ty vizuální cesty, ne písmo, ale slovo. A jak to slovo vypadá na té obrazovce. Takhle si to pamatujete. Pamatujete na ty tři části toho mozku? Ta stará část, ta se pořád pere, bojuje s tou novou částí, s tím frontálním lalokem. Proto máme problémy. Mám jít do školy nebo nemám? Mám říct paní učitelce, že se mi nelíbí, nebo nemám. Prostě ping-pong. No, to je tak to jsou moderní problémy, které vychází z toho, že máme starou část a novou část. A hádejte, která část vždycky vyhraje. Stará nebo nová? Ano, poněvadž ta stará, ta je tam pár milion let. Proto máme tyhle zvyky a zlozvyky. Všechno chceme teď. Dejte mi 50 euro teď a ne možná 70 zítra. Radši teď. Kde to děláme, jak to děláme, jestli je tady otevřený okno, tma, jestli já stojím nebo sedím, jak vypadám, jestli mám kravatu nebo ne, to všechno rozhoduje. Jak vám to řeknu? Já jsem doktor, vy máte nemoc, ale nebojte, máte 90% šanci, že všechno bude dobrý. Já jsem doktor, vy máte nemoc. Bohužel máte 10% šanci, že zemřete. Řekl jsem vám úplně to stejný, ale jinak. Takže představy jsou vždycky silnější než fakta. Proto my máme v Česku toho prezidenta, který ho máme, a v Americe toho prezidenta, který ho máme. Proto čteme bulvár, proto si myslíme, že potřebujeme vitamíny, proto si myslíme, že vyhrajeme v kasínu, proto koupíte něco, co nepotřebujete. A z neurologického pohledu, proto jsme si vymysleli Boha. Poněvadž je tam velký mystérium, nikdo nám to nevysvětlí, ale Bůh nám to vysvětlí. A to je dobrý. Poněvadž potřebujeme porovnávat a vysvětlovat. Tak, teď když už víte všechno, co vím já, půjdeme k nám. Jak vypadá naše moderní společnost? Takhle. Takhle vypadá evoluce člověka. První otázka. Čtu, učím se, papír anebo screen, obrazovka. Co je lepší? Co je lepší pro mozek? Co myslíte? Kniha. Máte pravdu. A víte proč? Poněvadž si pamatujete na ten snímek, kde byly ty slovíčka, když to máte vytištěný, tak si to pamatujete o 30% líp, než když to čtete z počítače nebo ze screenu. Poněvadž to držíte, jde to rovnou do mozku z ruky a je to zarámovaný a otáčíte to. A je to přirozený a mozek si to pamatuje líp. Pane řediteli, bod číslo 2. Jestli chcete, aby se známky zlepšily, učte to stejně, akorát to vytiskněte, zlepší se vám známky až o 30% na standardizovaných testech. Ať si to budete pamatovat líp. Dneska se dostáváme už do úplně jiné situace, tady vidíme internet,
dělá to všecko tam dole, vy tomu rozumíte, já ne. Mluví se, komunikuje se jinak tyhle ty zkratky. Já si pamatuju jenom tu LOL tam nahoře, to mi poslala asistentka a já jsem myslel, že to bylo lots of love, hodně lásky. A místo se mě vysmívala, je to laugh out loud. Budiš, všichni víme, máme všichni, já mám televizi, já mám mobilní telefon, jsem na internetu taky, všichni máme Facebook, Twitter, Instagram, prostě je to všude, už většina populace to má. Není tady vůbec nikdo, kdo nemá přístup k těm technologiím. V České republice, vy jste na tom trošku líp tady, ale přeci jenom kontrolujete váš mobil asi 50krát denně, to znamená, že když vy to děláte jednou, ona to dělá 100krát, poněvadž je to matematika. 25% z vás komunikují jenom přes mobilní telefon a polovinu z vás si zapnete něco ráno, než si vyčistíte zuby. Takže na tramvajové zastávce to funguje takhle. A když jdete do kavárny takhle, když jsem sem šel, tak tady byly 4 slečny, které seděly na židli a čtvrtá ležela na těch třech. A všichni měli mobil a všichni koukali do svého mobilu a nikdo nemluvil. Tam ležela jedna a seděli 3 a dělali tohle. Když jdete na výlet, tak to vypadá takhle. Všimněte si řidiče. Muzeum. Maminka. Ale i tohle. Tohle je světová statistika. Dole je počet minut denně, co koukáme do obrazovky. Televize zelená, laptop modrý, smartphone zlatý, tablet červený. Česká republika tady nahoře, kde je asi 10. Ne moc špatný, 450 minut denně. Indonésie, Filipíny, Čína nejhůř, ty mají skoro 600 minut denně. Itálie je nejlepší, protože tam se pořád hádají face to face, takže tam je to jenom 300 minut denně. Tohle je jenom statistika, že víc než 51% z vás, možná ne z vás, ale z lidí, kteří používají počítače, je používají na to, že hrajou videohry. A druhá polovina sociální sítě. Jeden ze třech lidí ve vaší generaci raději hraje sport elektronicky než fyzicky. Tohle je světový turnaj elektronického sportu v Los Angeles, kde jinde, kde 20 000 lidí jdou do stadionu a koukají se na tyhle, jak hrajou, a 43 milion lidí se na to kouká živě přes internet. Takhle vypadá vaše generace. Ne možná vy, ale vaše generace. No. Nahoře je počet lidí, kteří žijou v chudobě, klesá výborně. Počet dětí, kteří jsou nemocní, taky klesá. Počet lidí, kteří nežijou v demokracii, to taky jde dolů. Máme tady demokracii na Slovensku a v Česku. Počet lidí, kteří neumí číst a psát, taky to jde dolů. Takže vlastně i přes to všechno svět je lepší. Mnohem lepší. Není. IQ jde dolů. Možná, že je to tím, že už jsme dosáhli maximum. Vy máte horší výsledky na testech, než mají moje děti. A vaše děti budou mít ještě horší výsledky, poněvadž vy hloubnete. A je tam přímá souvislost s každou minutou, co jste na obrazovce. Ty lidi, kteří nejdou dolů, nepoužívají obrazovky. To není názor. Vaše generace je mnohem méně šťastná než je generace mých dětí. Máte 70% nárůst úzkosti a deprese oproti mým dětem, který jsou méně šťastný, než jsem byl já, a já jsem méně šťastný, než byli moje rodiče.
I přesto, že oni měli problém, jestli půjdou do plynové komory příští den nebo ne. A to je důležitý. Umíme toho víc, ale nejsme tak šťastní. Proč? Poněvadž tím způsobem, a vy to teď víte, jak se mozek učí, je, jak bude přemýšlet. Takže když se učíme tím, že sedíme, čteme z papíru a máme diskuse, tak mozek se učí jednou cestou. Když se učíme takhle, tak se učíme jinou cestou. Tohle to věděl pan Marshall McLuhan a napsal o tom knížku v roce 64. Můj pradědeček založil Lidové noviny a na titulní stránce byl jeden článek. Tady dole začal druhý a ten se dočetl na druhý stránce. Dneska noviny mají 30 různých informací na jedné stránce. Všecko krátký, jednoduchý. Tohle z neurologického pohledu je nejhorší vynález lidstva. Pane řediteli, bod číslo 3. Jestli chcete zlepšit výsledky, snížit úzkost a depresi, zakázat mobilní telefony ve škole. Proč? Poněvadž jsou k ničemu. Fragmentují pozornost, snižují konverzaci, snižují empatii, zvyšují úzkost a depresi, poněvadž se dostanete do světa mobilních telefonů a ne do světa lidí. Poněvadž nemluvíte mezi sebou, ale mluvíte přes něco umělého. Takže dneska firmy, školy a národy už zakazují mobilní telefony v jednání, poněvadž výsledky testů anebo pracovní schůzky jsou lepší, když tam mobilní telefony nejsou. I když jsou v kapse, poněvadž když je mobilní telefon v kapse, tak ho tam pořád cítíte a čekáte, jestli bude vibrovat. Takže ono to ruší. Když se dostaneme k Facebook, tak je to ještě horší. Tohle je Sean Parker, první prezident Facebooku, který rezignoval, poněvadž se dozvěděl, co dělá Facebook s mozkem. Hlavně, co dělá s vaším mozkem. A nelíbilo se mu to moc. Zneužívá slabost v lidské psychologii. A to nás v neurologii velice zajímá. Kdo ví, co tohle je? Tady myslím, není moc chemiků, tak já vám to řeknu. To je dopamin. Pamatujete si na ten frontální lalok, tady nahoře vlevo, to je ten rozhodčí a tu hlubokou část, a to, ten dopamin je to modrý. A to je ta látka, která jde nahoru, když máme slast, když se cítíme dobře. A nebo když si myslíme, že bude dobře, když si myslíme, že něco vyhrajeme, nebo když nás někdo pochválí, nebo něco se nám líbí, tak dopamin jde nahoru. Jinak náš mozek by to necítil. Když přišli na tohle, tak ty programátoři, vedle kterých seděli neurologové, kteří měřili dopamin, viděli, že to šlo skrz strop. Tohle je nejlepší marketingový vynález v dějinách. A tohle je ještě lepší, poněvadž musím to změnit. Tak se k tomu vrátím. A už jsem v tom. Funguje to přes dopamin a když my se koukáme na mozky lidí, kteří berou heroin a nebo kteří jsou na Facebooku, tak ten dopamin v obou případech jde nahoru ve stejných místech, poněvadž mozek má jenom jednu cestu pro radost. A je mu jedno, jestli je to heroin nebo Facebook. Obě fungují stejně. Poněvadž se vytvoří kruh a je to závislý. Otevřete si mobil, jste v social media, podíváte se, jestli máte tohle nebo tohle, uděláte něco a čekáte. Něco se stane a jde to dokola. A zůstáváte
na této úrovni, v tom mozku, a nejdete dolů, k té moudrosti. Tohle je ten důvod, proč vaše generace má tu úzkost, poněvadž mezi sebou nekomunikujete. Face to face. Osobně 32% komunikují takhle. Ostatní komunikují Facebook, video, text. Možná ne, že vy, ale vaše generace. My jsme 200 000 let komunikovali jenom osobně. Posledních 19 let komunikujeme přes něco. Nekoukáme se do očí. Neučíme se intonaci. Nepozorujeme pohyby. Textujeme krátké věty. A tohle je velký problém, hlavně v té generaci 18 až 33, poněvadž to je generace, kterou my v neurologii už pozorujeme těch 20 let v tom tunelu a vidíme, co se děje s tím mozkem. Samozřejmě, že umí všechno najít, jsou kreativní a rychlí, ale mají problém s problémem. Když narazí na problém, možná, možná ne, ale pak další problém, to je větší problém. Proč? Poněvadž jsou zvyklí na to, že to vymažou. Když já jsem na Facebook a vám něco řeknu, co je blbý, vy mě vymažete. Jenže život nefunguje tak, že můžete problémy vymazat. A proto máme tu úzkost a tu depresi. Takže jaké jsou neurologické dopady? Moderní technologie, ta sociální technologie, já nemluvím o vědě, nemluvím o grafice a tak dále, ale ten portál toho internetu skutečně mění, jak mezi sebou komunikujeme. 200 000 let jsme se vyvinuli jedním způsobem a teď jsme vymysleli produkt, který to dělá za nás, který není biologický. A tím se změní náš mozek. A když vypneme ten počítač, pořád máme ten stejný mozek. Pamatujete si na tento snímek? To jsou ty dálnice. Tohle je 14 dní stará studie tříletých dětí, který jsou po narození, je jim tři roky. A to bílý, to je ta trasa v mozku. A tam, kde je to modrý je nemoc, kde je zánět a odpadává to u dítěte, který mu maminka dala televizi. To je víceméně ten průměr. Tady vidíte, jak ty trasy se ničí u dětí, který se koukají na jakoukoliv obrazovku. Odpadávají, je jich míň. Tohle je hodně busy, tady je toho hodně, ale víceméně už víme a známe, a to je další a další přednáška, anatomické změny, když se koukáte na videa, když jste pořád na smartphone, nebo na počítači, nebo na internetu, prostě dotýká se to každé části mozku. Takže jaký to má společenský dopad? No, když všichni začínáme dělat všechno stejně, tak začínáme každý být stejně jeden jako ten druhý. A tomu říkáme sociální singularita. Nevím, jestli tady někdo hraje golf, ale tohle je strašně slavný golfista ze 70. let. Pan Arnold Palmer, hrajete golf, pane řediteli, nahoru? Ne? A podívejte se, on to má trošku těžký, poněvadž je v té trávě a tam se na něj koukají lidi, kam poletí ten míč. A tohle je náš nejslavnější golfista Tiger Woods, ten černoch. Podívejte se, co ty lidi za ním dělají. Když to nevyfotíte, tak to neexistuje. Poněvadž předáváme náš mozek a naší paměť technologii. Takže ještě jednou pro porovnání. No, co s technologií do budoucnosti? Přeci jenom musíme vynalézt, já vím, že tady je obor digitálního programování nebo něco, ty už mě chtějí zabít. Ale pozor, co nám vlastně pomáhá? Všechno, co nám pomáhá, už máme. Potřebujeme rychlejší telefon?
Potřebujeme nový program? Potřebujeme auto, které se bude umět řídit? Kdo bude umět řídit auto? Potřebujeme všichni být stejný a používat všechno? Potřebujeme se dostat do černé díry? V Číně už mapují obličeje až tak, že už mají třetinu celé populace, a to je hodně, už zmapovaný přes počítače. Každý obličej má svoje číslo. Systém, sociální kreditní systém, který vás mapuje, a když jdete přes ulici na červenou, nebo když mluvíte s knězem, nebo koukáte se na pornografii, tak vám dají body a na základě toho nemůžete do školy, anebo děti nemůžou do školy. Dají vás na billboard. Minulý rok zakázali 6 milion lidem cestovat vlakem a 18 milion lidem letět někam letadlem. Poněvadž jsou v počítači. Přešli, přechod blbě, mluvili s někým, se kterým neměli mluvit. To už je jedno. No, ale co umělá inteligence? Ta nás přeci zachrání. No, z neurologického pohledu máme s tím trošku problém. Poněvadž víme, a teď to víte vy, že mysl není mechanický, lepší programy nemusí vyřešit všechno a hlavně nechceme, aby počítač myslel za nás, poněvadž my přeci potřebujeme porovnávat a my potřebujeme myslet, ne ten počítač. Takže správná otázka je, ne jestli počítač bude myslet jako my, ale jestli jeden den my budeme myslet jinak než počítač, poněvadž teď se začínáme učit od toho počítače. A teď vy víte, že mozek se učí podle toho, jak se učí. Nic z toho, co jsem vám dneska řekl a řeknu, není můj názor. Nic. Tohle jsem si nevymyslel. Tyhle ty velikáni to věděli a řekli to dávno, než jsem to řekl já. To je to nebezpečí, která určitá část té technologie dneska nabízí. Nemluvili o nukleárních zbraních, ale mluvili o té společenské technologii. A nejenom oni, ale ty lidi, kteří to vymysleli, nedovolili svým dětem, aby to používali. Tim Cook, Bill Gates, Steve Jobs, všechny, kteří vymysleli Apple, iPad a tak dále, to zakázali doma. Věděli proč. Věděli to, co věděl pan Parker, který rezignoval z Facebooku. Tohle je obrázek té školy, do které posílali a posílají své děti. Je v Kalifornii, teď si myslím, že je tady na Slovensku taky Waldorf School. To je obrázek, který je asi rok starý. V této škole není jeden počítač. Proto je tam posílají. Kývadlo jde druhým směrem, ale ne dost. Americká pediatrická akademie, Světová zdravotnická organizace na základě toho, co jsem vám teď řekl, kteří na to přišli, dali doporučení. Žádná obrazovka pro žádné dítě do 2-3 let. Ty maminky, které dávají svým dětem mobil anebo iPad, je stupidifikují. Ve škole obrazovka v této škole, pane řediteli, čtvrtý bod, maximálně 2 hodiny denně. To není můj názor. Francie zakázala mobilní telefony ve všech školách. Ví proč. Takže na závěr, mozek jsme my. Co potřebuje mozek? Pozitivní frustraci. Potřebuje učit se, dělat chyby, diskutovat, reflektovat. Potřebuje mezilidské vztahy. Co tomu brání? My. Moje generace. Moje generace za všechno může. Ne vy. Proč my jsme to vymysleli a dali jsme to vám. Za to může maminka, tatínek a další. Poněvadž priority se změnily k horšímu a něco se vytvořilo, co je návykový, jako ten heroin, a teď to používáme všichni. Poněvadž rodiče zapomněli,
že jejich jediný úkol je vychovat dítě a pak jít stranou. Nemít druhou kreditní kartu, třetí auto a čtvrtou dovolenou, ale vychovat vás. Naučit vás všechno to, co víme my. A to neděláme. Takže žijeme v úplně jiném období. 200 tisíc let jsme žili jako homo sapiens a teď více lidí zemře, že jsou tlustý, než jsou tenký. Více lidí zemře, že jsou starý, než že jsou nemocní. A více lidí se zabije sami, než zemře ze všech válek, vražd a teroristických činů dohromady. 860 tisíc lidí ročně se zabije. 680 tisíc lidí ročně zemře z válek, vražd a teroristických činů. Každý rok. Takže dostáváme se do té filozofie. Co to všechno znamená? Dostáváme se od toho, kde jsme byli, a tím, že každý mezi sebou takhle komunikuje, tak přeci jenom každý musí mít svoji pravdu. Takže skutečná pravda, tu mám já, a ne vy, a on, a ne ona. Pravda je pohyblivá, to je velice nebezpečný existence. A docházíme k té deevoluci, že přicházíme, už jste viděli ten obraz toho mozku, toho dítěte, že přicházíme o určité schopnosti. Co tady vidíte? Nebo nevidíte? Slonice a? Láďáko. A co tam nevidíte? Tak. Jenom jeden slon to má. Proč? Poněvadž v 70. 80. letech začali slony v Africe lovit víc a víc lovci, kvůli tomu, že prodávali tykle. Je genetická mutace, kterou mají ty sloni, že se narodí bez toho. Takže oni žijou. Tudlen tu zabijou. I přesto, že to měla pár milion let. Technologie dělá to stejný s lidským mozkem. Přicházíme o schopnosti. To je příklad deevoluce. Takže, na závěr, je důležitější se ptát správné otázky, než najít odpovědi. Tak co mají být ty otázky? Co je moc? Co mě udělá mocnýho? Kdo tu přemýšlí? Vy, nebo já, nebo počítač, nebo někdo za mě? Je to důležitý? Kdo je tu chytřejší? Co to znamená být chytřejší? Co chceme, aby naše děti, co chcete vy, nejenom umět, ale jak chcete myslet? O čem chcete přemýšlet? A pro mě, a asi pro nás všechny, nejdůležitější, kdo je tu šťastnější? Co to znamená být šťastný? Odpověď bude vést k tomu, že buď budeme vypadat takhle, anebo takhle. A to všechno rozhodnete vy. Proto vám děkuju, abych to tady stopnul a otevírám diskusi. Ďakujeme pekne, pán doktor. A položili ste viacero otázok a viacero výziev, na ktorých neviem, či vieme adekvátne zareagovať, ale máme nejaké veľmi konkrétne otázky. Môžu naši žiaci, keď prídu ráno do školy, neučiť sa, ale napríklad cvičiť? Telesná ráno je vhodný predmet, telesná výchova. Ano, tělesná výchova přispívá přes 3 nebo 4 různý mechanismy k tomu, aby mozek se líp učil. Odbourává to pozornost na něco jiného, prokrví se mozek a tak dál. Takže pokud chcete
cvičit ráno, abyste se probudili po tom flámu, anebo po obědě, tak stojím za vámi, rozhodně ano. Jako myslíte fyzicky cvičit, jo? Ano, určitě, určitě. A druhá otázka, ještě k tomu, kreslit a modelovat můžu? Ano. Tiež od rána. Ano. No, my máme šťastie, my jsme umelecká škola, takže můžete chodit od 8 do školy. Ďakujem pekne a odovzdávam slovo mikrofón dozadu. Ja som len chcel opýtať, že viete nejak... Viete nejak vysvetliť, že prečo napríklad sa im nechci cvičiť ráno? Že ako ich... Mi sa zdá, že keď som mal zastupovať telesnú, tak im sa veľmi do toho nechcelo. Čo v tom veku, v tom 16 až 18, také, že nechcem a nebudem cvičiť? No, myslím, že lebo máme celkom malé hodnosti, ktoré sú ping-pong, alebo niečo iné, čo v podstate nie je. Že máme na možnosť cvičenia hlavne iba ping-pong. Teraz je otázka pro vás, jaký možnosti, jak časovie, tak... Je otázka pro vás všechny, jaký možnosti, tak časově, tak prostorově a technicky vlastně tady chcete vytvořit mezi sebou, abyste nabídli to správné prostředí. Já mám ještě jednu otázku ohledom těch, teda, ako budeme žít ďalej s technologiou. A existuje možnost predsa v budoucnosti, aby jsme tak žili spolu s technológiou, aby sme teda úplne nezakrpeteli mozgovo. Teda keby tí výrobcovia aplikácií a výrobcovia web stránok a tvorcovia algoritmov, ktoré ovplyvňujú naše správanie alebo chceli by ovplyvniť naše správanie, keby k tomu pristupovali eticky, to znamená, že keby ten vývoj bol zameraný eticky, či by to bola možná cesta? Ve skutečnosti etický vývoj nikdy neexistoval pro žádnou společnost. Existuje politika s velkým P nebo malým P, ale to, že vám řeknu, že něco je dobrý nebo špatný, neznamená, že mě budete volit do parlamentu, aby se to změnilo a pokud ano, tam narazím na někoho, kdo řekne, ne, nemáte pravdu. Takže to je prostě těžký. My vědci to máme lehčí, že prostě vidíme určitý věci, jsou to fakta a dáme doporučení. Technologie je úžasná věc a musí být, ale nesmí se používat na mezilidský vztahy. V tom je ten problém. A určitá laciná komunikace, ten fake news a tak dál, i tohle jsou mezilidský vztahy a to se dává trošku dokupy. Ale nejhorší jsou ty mobilní telefony, které skutečně absolutně fragmentují mezilidský vztahy. A dostáváme se prostě do toho návykového kruhu. Já, když jsem přistál včera tady v Košicích, tak jsem dostal 3 mobilní telefony od řidiče, ještě než jsem vyšel z letadla. Čekám na vás. Už jste v hale? Jejda, já jsem myslel, že už jste tady, je tady hodně lidí. Proč? Ať prostě sedí na chodníku a čeká, než vyjdu. Když jsem přistál, všichni zapnuli svý mobily v letadle a hned začali textovat. Už jsem tady. Proč? Nic to nezmění. Tak jste nebo nejste. Dobře, pomůže nám navigace a tak dál, ale je to prostě zbytečný a je to nadbytečný a my si na to hlavně zvykneme, poněvadž když já vám pošlu text, že jsem přistál, tak čekám, že vy řeknete super, OK, čekám. No dobře, no tak jsme se domluvili přeci, že budete čekat, že jo? Takže v tom je ten problém s tou technologií, že ta technologie je prostě, je to portál pro distrakci. Na druhé straně to, co děláte vy, děláte úžasně, máte úžasné možnosti s tou grafikou, můžete v té architektuře, můžete plánovat zahradu, takže dáte to prostě do počítače a teď posouváte ty keře, nemusíte to kreslit, nestrácíte čas a můžete být kreativní, ale musíte se bavit mezi sebou o tom, proč jste to udělali takhle a ne takhle. Takže je to dvousečný meč. To znamená, že na rande zásadně bez mobilného telefonu. Já mám otázku.
z neurologického hľadiska, ako funguje meditácia? Meditácia funguje u každého. Niektorí lidi mají trošku těžší cestu, ale když meditujete, a to může stačit, že sedíte a nepřemýšlíte, jestli meditujete, ale prostě sedíte a nepřemýšlíte o ničem. Poněvadž mozek se potřebuje nudit. Poněvadž když se nudí, tak to, co je v něm, se dává do té knihovny a přemýšlí o různých možností. Stačí sedět a koukat se na západ slunce. Nemusíte se posadit a dělat formální meditaci, ale formální i neformální meditace zlepšuje víceméně náladu a taky zlepšuje školní výsledky. Já mám jednu otázku a je to možno trošku od témy, ale vždy ma to zaujímalo. A vlastně chcel by som sa vás opýtať, že či si myslíte, že existuje slobodná vôľa? Dobrá otázka. Existuje svobodná vůle, anebo ne? Do určitého smyslu ano, ale jenom z toho, co máme v mozku. To znamená, že jestli tam nemáme způsob přemýšlení, anebo jestli nám někdo nepředstavil nebo nenaučil nás tuhle alternativu, tak můžeme vybírat, ale je to jako jít nakupovat, když tady byl bolševik. Jsou tady prostě buď tři věci na té poličce, nebo 300. Takže záleží zase na tu preparaci, která vlastně šla do toho mozku. Ale jinak ten mozek funguje svobodně, ale ta druhá věc je taky na základě předchozích zkušeností. Takže si myslíme, že máme svobodnou vůli, ale pořád můžeme být v tom jednom a stejném korytě. Že vlastně je pravda, že jsme vlastně len produktom našej výchovy a prostředia, v kterém jsme vyrastali. Ano, my jsme všichni obrovským produktom naší výchovy a jak jsme vyrůstali a ničím jiným. Pokud nemáme genetickou nemoc, kterou jsme zdědili a priori. A mě je tam potom taky ten problém s morálnosťou. Napríklad bol taký príklad o jednom americkom človeku, ktorý bol celý život akože normálny občan, v pohode žil a jedného dňa vyšiel na ulicu a zabil neviem koľko ľudí a svoju ženu a vlastne ho zastrelili policajti a potom pri domovej prehliadke sa našiel jeho denníček, v ktorom mal napísané, že v poslednej dobe mal nejaké zachvaty vlastne navalu emócií a proste úzkosti a tak a že by chcel, aby po smrti na ňom vykonali pitvu. A pri tej pitve sa našiel nádor v jeho mozgu, ktorý tlačil na centrum, ktoré vlastne akože zodpovedalo za tie danú emóciu. Z neurologického pohľadu každá kriminalita je neurologická nemoc. Lidi, kteří spáchají trestné činy, by měli mít povinné neurologické a neuropsychologické vyšetření a ne sedět v solitární cele. Vy ste to možno aj trochu naznačovali a ja by som sa chcel opýtať, že či nevidíte problém aj v tom spoločenskom zriadení, v ktorom žijeme, ktorý je nastavený tak, že rodičia nemajú čas venovať sa tým deťom a keď nemáte mobilný telefón, strácate konkurenčnú nejakú schopnosť a tie všetky spoločnosti dávajú obrovské prostriedky do vývoja tých aplikácií a všetkého tak, aby vlastne spôsobovali ten efekt, o ktorom ste hovorili, že vlastne sa z toho stáva droga, že ako na to pozeráte? Áno, no o tom táhle prednáška je. Tá sa snažila vysvetliť, jak to funguje a taky proč. Proč to vlastne vzniklo. To, co tam není, je vlastne, že sa staly dve veci. Poprvé v dejinách lidstva, ktoré vytvořili perfektní bouři. My jsme se vyvinuli a měli jsme a máme jenom dvě priority jako lidi. První, poznat přírodu. Lev, vidím lva, asi to nebude dobrý. Někdo na mě chce hodit kámen nebo zastřelit mě, asi to nebude dobrý. To musím okamžitě poznat. Tohle ale už dneska neexistuje. Už nemáme světovou válku. Máme sice globální oteplování, máme nedostatek vody, ale na to všichni kašlou. Máme třetí generaci, která žije v blahu. Úplně jiná perspektiva. Kdyby byla třetí světová válka, Brexit by neexistoval. Nikoho by to nezajímalo. Takže to odpadlo.
A zbývá ta druhá touha lidské evoluce. Být in, patřit ve společnosti, protože když je nás víc, tak ulovíme to zvíře. Pak se tvoří rodina, pak se tvoří klan, pak se tvoří zámek, národ, město, to je jedno. My jsme sociální bytost. Potřebujeme za každou cenu komunikovat. Takže když odpadla ta příroda, zbyla tohlensto a do tohoto blaho a ta technologie, tak se vytvořila perfektní bouře. Poněvadž vytvořil návykový produkt, který nás vykolejuje z té přirozené cesty. A proto se stala priorita ten konsumerismus, ta druhá kreditní karta, ta práce, poněvadž nikoho nezajímá, já nebudu vydělávat tolik peněz. Já se budu starat o to, aby byste všichni měli to, co mám já. Já budu učit svý děti. Nepojedeme na dovolenou do Rakouska, zůstaneme doma a budeme se radovat jako rodina. Nikoho nezajímá. Poněvadž jsme si vytvořili falešné priority. Co s tím se dá robiť podle vás? To je na nich. Co se s tím dá robiť? No, teď jsme u té filozofie a teď jsme u toho názoru. Teď už nebudu doktor, ale teď už bude názor. Buď to bude pokračovat tímto směrem a skončí to špatně, přes nějaký reset, zemře polovina lidí na země kouli a bude to najednou důležitější komunikovat osobně, než mít nový iPhone, anebo ne. Takže musíme o tom mluvit, musíme o tom diskutovat, musíme přemýšlet. Už začínají určitý kroky, už vidíte, jak vlády postupují k Facebooku a k nadnárodním firmám a tak dál. Ale na druhé straně máme tady tu Čínu, kde je to je úplný blázinec, co tam dělají. Ale kulturně a politicky to mají to v dějinách. Takže jsme na rod cestí. Som sa chcela opýtať, sám ste povedali a ste si všimli, že naše decka sú nevyspaté, že či robíte výskumy a či vôbec, aké máte skúsenosti s nabíjaním mobilov v noci, v spálni, pri hlave, stále im šťukajú ikonky, mobily, prebúdzajú sa. Aký vplyv to má vôbec na mozog a na naše fungovanie, možno na náš spánok, ako nás to obmedzuje? No, ty radiofrekvenční vlny nemají vliv. Tam musím říct, že i když používáme mobil, tak nedělá to nic jako radiofrekvence s naším mozkem. Nemáme víc nádorů nebo nejsme hloupější. Ale samozřejmě, když máme cokoliv, ať je to mobil nebo televize nebo hluk venku, co ruší ten spánek, tak netvoří se ta paměť tak dobře. A spousta lidí vezmou si ty mobily, dají si je pod deku a teď ještě hodinu komunikují nebo hrajou ty videohry. Což zase dostáváme se do té hyperaktivity a do toho dopaminu a do toxického stavu. To už je víceméně to už je vlastně narkoman svým způsobem. A proto jsou programy a dokonce i tábory, do kterých chodí lidi pro detoxifikaci. Moja otázka sa troška spája s tou, čo dala Ica. Ja som si tiež všimla, že som pozerala veľmi veľa do toho, proste piplo to. A to je ako taký príkaz, že teraz si ma otvor, pozri, piplo, prišla správa. Takže som si nastavila systém, že teda, aby to nepípalo, to, aby som teda menej do toho pozerala, ale potom má človek troška také obavy alebo také abstinenčné príznaky, že ale čo keď teraz sa deje niečo dôležité a ja teraz z toho ako vypadávam von a tak dobre ako vedome sa snažím proste, že ale veď nič, pozrieš si to potom o druhej alebo večer o piatej, a poriešiš to za tú polhodinku, všetko, čo príde naraz. Ale vnímam to, že niektorí ľudia majú tie abstinenčné príznaky veľmi silné. Ako sa dá proti tomu nejak, ako to nastaviť, ako bojovať, hlavne u tých detí, čo s tým spraviť? No, vy ste použila to slovo abstinenční príznaky dvakrát a to je presne, o co sa jedná. Takže léčí sa to stejným spôsobom ako závislosť na alkohol nebo na drogy. Zaprvé je nejdůležitější rozumět tomu a tomu člověku, neodsoudit to, nejste blbý, nejste hloupý, prostě děláme to. Proč? Je to otázka rodiny, má ta maminka a otec vůbec zájem o to,
co to dítě dělá. Většinou ne, většinou jim dají ten mobil, aby se něco dělo a aby oni mohli dělat něco. Tak prostě, ať se rodiče sejdou a řeknou si, aha, no tak ty se koukáš na National Geographic, to je v pořádku, anebo proč se pořád? Je prostě dozvědět se to, aby v tom byla láska a pochopení. To je to nejdůležitější, nesmí se to odsuzovat. Jo, jako když chytíte rýmu, tak třeba můžete za to, ale jste pořád nemocná, tak já vám nemůžu vynadat jako lékař, že jste chytila rýmu. Takže to je to nejdůležitější. Ta druhá věc je mluvit o tom, o čem mluvíme my. Něžně a konstruktivně upozornit na to, že to není úplně to nejlepší, že je to závislost, že to nepotřebujeme, že budeme šťastnější bez toho. Za třetí dělat to ze zhora. Podívat se na ty světové organizace, podívat se na ty ministerstva, na ty firmy, na ty země, které to zakázali, podívat se na ty regulační kroky, které teď začínají a prostě tlačit to. A to poslední je, a to by mě zajímalo slyšet od vás, já vím, že u mých dětí, které jsou trošku starší než vy, ale ne o moc, už se to začíná trošku dělit, že když oni potkají někoho, kdo celý den čumí do mobilního telefonu a textuje, tak už se s nima tak moc nesejdou. Že to začíná mít sociální konotaci. A to je zapotřebí vytvořit kampaň a budoucí ministr školství, kdyby tohle to udělal, tak by udělal úžasnou věc. Já si pamatuju, jak vznikla kampaň proti kouření cigaret. Nikoho nezajímaly obrázky nádorů, ale byla tam mladá slečna a kluk a drželi se takhle a on jí chtěl políbit a tady v té druhé ruce měl cigaretu a ona se takhle přiblížila a udělala. Poněvadž mu smrdělo z pusy. Nebylo to in. Takže když prostě někdo chodí po ulici, tak potřebujeme vytvořit nějakou negativní konotaci, jako třeba s prominutím mobilní moron. A nálepkovat ty lidi, který, aby to prostě, a na to ta vaše mládež je strašně citlivá, na tyhle ty pocity z té společnosti. Takže to by mě zajímalo, jak vy to vidíte, jestli tohle by mohlo fungovat, ale dřív nebo později to přijde a myslím si, že už to přichází i ve vaší generaci. Ďakujeme pekne. Pomalečky náš čas vypršal. Ešte jedna posledná otázka. Ďakujem. Ja sa chcem vám pýtať na to, ako si čo najdlhšie udržať neurónové spojenia, aby nám nevznikali tie diery v starom veku a po prípade, aby sme sa učili najefektívnejšie, čo najdlhšie. Otázka, jak vlastne zachovať mozek. Tam je to jednoduchý, naštěstí. Dvě cesty. Fyzická aktivita, cvičit. Poněvadž mozek sme my, tak nemáme mít vysoký krevní tlak, cukrovku, prostě normálně životní styl, dávat pozor na to, co máme, dávat pozor, měřit si cholesterol, protože ten mozek potřebuje krev, potřebuje ji všude, tak aby se tam ta krev prostě dostala. A druhá věc je pořád se snažit dělat něco novýho. Nikdy se mozek nepřestane učit, až do smrti. To znamená, i když vám bude 80, učte se německy, nebo začněte hrát na housle, nebo sbírat motýly, nebo úplně jedno, číst něco, malovat, kreslit. Tím víc toho je, tím se to napojí do těch engramů a zůstanou intaktní. Chcela opýtat, či si myslíte, že se dá vlastně vyhnout z těch programů, které nám dávají rodiče a společnost, možná tím to meditací, tím fyzickým toxickým vzdělávání postupně, či tady máte. Čím decimálne robí? Vzdelávame čítanie vlastne kníh. Čo tu predurčenosť vie zmeniť? Čo výchovy a genetického predispozície. Otázka je teda, jaký vliv má genetika oproti prostredí, jestli tomu rozumiem. Vie človek vymeniť z tých programov. Jo, když se vymení, no, zase záleží na tom, co ten program dělá. Jestli ten program vás nutí do dalšího a dalšího přemýšlení a učení se, tak je to dobrý, ale pak se učíte jenom, co v tom programu je. Já třeba hraju šachy, když jsem v letadle, tak hraju šachy s počítačem a zlepšuji se. Ale to neznamená, že budu lepším lékařem. Budu umět hrát líp, snad, šachy. No, takže na tom to je. Děkujeme pěkně.
To bolo asi záverečné slovo. Veľmi pekne ďakujem pánovi doktorovi. Tá prednáška bola, verím, vidím na tvárach našich žiakov, aj v sebe cítim, že veľmi inšpirujúca, aj keď ste načrtli temnú budúcnosť ľudstva. Na druhej strane nádej zomiera posledná a verím tomu, že ten rozsvietený mozog bude našou budúcnosťou. Ďakujeme. Taký ďakujem a hodne šťastie.